Dobrý večer, vážení přátelé. Takže jsem tu zás, Michal Moravec vás zdraví. Proč vás zase otravuji? No, to je úplně jednoduchý, přeci chci se vyjádřit vlastně k věcem, které se teď momentálně dějou. A taky bych chtěl tak nějak jako ukázat trošku ty nesmysly, který mi nás krmí, který se snaží prezentovat jako nějaký vládní opatření, který má chránit občany, jako něco, co je dělaný pro vás, ale pravda je trošku jinde. Pravda je spíš o tom, že vás chtějí totálně ochočit, totálně zničit, jelikož vlastně už zákaz vycházení znamená stanné právo. První stanné právo tady bylo zavedeno 28.9.1941. Udělalo Heydrich, tenkrát to bylo vlastně na základě jeho pověření říšským protektorem a kvůli tomu, aby zlomil odpor Čechů vlastně vůči Německu nebo vůči fašismu. A není nezajímavé, že další stanné právo vlastně v novodobých dějinách bylo vyhlášeno vlastně na zítřek, což je 28. října. A je tam taková paralela trošičku, i když s měsíčním zpožděním. Vlastně první stanné právo, které vyhlásil Heydrich, bylo na svatého Václava, což je teda patron českých zemí. Stanné právo, které bylo vyhlášeno současnou vládou, tak je na 28. října, což je vznik samostatného Československa. Přijde mi to nejenom divné, ale nepřikládám to ani žádné náhodě. Co to pro občany znamená? Vůbec to není o tom, že nás chtějí ochránit před COVID-19. To v žádném případě. Je to spíš o tom, že sami si chtějí upevnit svou moc, která se dá upevnit tím, že vlastně budou represivní složky k dispozici vládě a nás, obyčejní občany, budou perzekovat. Nejdřív to začne tím, samozřejmě, a už jsem viděli na sociálních sítích ty názory, že to bude děláno formou pokut, kdy nás potom poženou do exekucí, protože samozřejmě ty pokuty budou tak vysoké, že normální člověk je nezaplatí. Potom to je samozřejmě tím, že čím dál tím víc cílí strach o práci, což je teda samozřejmě ekonomická likvidace obyvatel. A samozřejmě rozdělit zemi na ty, co se bojí a na ty, co se nebojí. Ty, co se bojí, tak to je naprostá většina, já to i chápu. A ty jsou vlastně poslušnými občany neboli ovcemi. Ty, co se nebojí, těch je teda menšina, tak jsou víceméně zesměšňováni nebo jsou, řekněme, jmenováni stylem jako nezodpovědní, sebestřední, nejsou kolektivní a jsou to fašisti, jsou to náckové, no, jsou to chuligáni a prakticky se ty lidi vlastně se prezentují v médiích jako lidi, kteří jsou totální asociálové. To, že ty lidi mají ještě furt svůj vlastní rozum, to už nikdo nikde neprezentuje, protože se to nehodí do krámu. Nevím, co vám říct k tomu, abyste se konečně probrali. Já si myslím, že to je snad i do očí bijící. Normální člověk, který má opravdu ještě tu špetku toho zdravého rozumu, tak vidí, že sám ministr, který nedodrží vlastní opatření, tak se odstupuje, potom zůstává v poradním týmu, kdy vlastně je jmenován nějaký ministr, který spíš bude jenom loutka, protože ten ministr před ním vlastně zůstává jako poradce vlády, kdy teda samozřejmě všechny ty opatření, které se dělají, jsou vlastně z jeho dílny. Potom je tady premiér, který řekne, vy lidé můžete za to, co se dneska děje, ale pravda je trošku jiná. První vlna covidu tady proběhla někdy od března. Můžeme se dohadovat samozřejmě o přesném datu, ale tenkrát vláda udělala nějaké opatření. Já jsem tenkrát ty opatření i víceméně podporoval, protože nikdo nevěděl, o co jde. Byla to trošičku taková, řekněme, plácnutí do vody, ale bylo to aspoň něco. Něco se dělo, mělo to nějaký pravidla a vypadalo to jako logicky, samozřejmě. Opozice udělala co? Opozice se pustila do vlády, že omezuje svobody. No. Takže vláda samozřejmě vydržela tenhle ten první atak opozice.
a nenechala se víceméně vykolejit. Takže ta první vlna se víceméně zvládla tak nějak jako, řekněme, docela bravurně. Lidé byli i samozřejmě tolerantní, lidé byli i řekněme solidární hodně, kdy si navzájem pomáhali. Potom se ty uvolnění, se to uvolňovalo vlastně ty opatření, no a co se nestalo? Místo, aby vláda a opozice společnými silami se připravili na druhou vlnu pandemie, nebo takzvané pandemie, kterou každý předpovídal, tak se na to úplně vykašlali. A pak přišla druhá vlna, kdy z ničeho nic po 3 měsících začaly obrovský nárůsty nemocných. No a světe div se, po nějaký 14-denní nebo 10-denní karanténě, jak to teď je, tak najednou, když je 8 tisíc nakažených, po 10 dnech by mělo být, já nevím, řekněme, mimo těch, co umřeli, tak by mělo být třeba 7 800 uzdravených. No, nevím, kdo se uzdraví z něčeho, na co není lék, ale dejme tomu, tak minimálně jim skončila karanténa. Ale když se podíváte na tabulky oficiální, tak zjistíte, že místo 7 000 je v takzvaných uzdravených v té kolonce 280 lidí. Jako mi chce někdo říct, že těch dalších 7 000 lidí unesli Marťani, nebo že se to někam ztratilo, nebo že jsou pořád nemocní. Moc tomu nevěřím samozřejmě a proto taky už v této tý druhé vlně nějakým způsobem určitě trošičku oponuji té vládě. Já neříkám, že tady žádná nemoc není, ale ta bychom se takhle mohli bavit o každé nemoci, která každý rok propuká. Pokud na to není lék, pokud samozřejmě i různí experti, medicínský, epidemiologové a další lékaři tvrdí, že COVID tady zůstane, no tak já si myslím, že místo toho, aby jsme tady zavedli stanné právo, tak by se asi naše vláda měla starat spíš o to, jak se s tím naučit žít, aby to neomezovalo vlastně ten život těch občanů. A pokud chtějí po svých lidech, aby víceméně dodržovali přísná opatření proti šíření nemoci a sami si z toho dají výjimku, pokud posílají lidi na úřad práce nebo vyloženě jim zavřou firmu a jim úplně jedno, jestli zkrachují nějaký jejich podpůrný programy, kde musíte splnit milion požadavků, abyste vůbec dosáhli na nějakých 15 tisíc korun, 500 korun ošetřovného, to je výsměch. A oni si nechávají 100% platy, tak to je, prosím vás, trošičku divné, ne? Co? Já si myslím, že první, kdo by měl jít trošičku příkladem a ukázat tu sounáležitost těm lidem, tak by měli být naši zákonodárci. Máme jich dohromady 280 a já si myslím, že kdyby si sáhli i symbolicky na třetinu platu, stačí po dobu nouzového stavu, tak by to ukázalo lidem, že je nemají, a teď promiňte ten výraz, že nemají v prdeli. Takhle je to úplně výsměch a já se vám divím, že to ještě pořád nevidíte. Já chápu strach, který některý z vás nebo většinu z vás má. Chápu to, že je důležitý vlastně ty rodiny nějakým způsobem zabezpečit a zabezpečit chod té domácnosti, ale jestliže to takhle půjde dál, tak ono vám nic jiného nezbyde, než držet hubu a krok. Protože v momentě, kdy přijdete o práci, tak se z vás stanou bezdomovci a oni ty nahoře vám budou určovat vlastně, kolik vám vůbec zaplatí. Budou se snižovat mzdy a vy budete nuceni pracovat jenom proto, abyste si zaplatili holý nájem, abyste si mohli koupit chleba, abyste si mohli koupit vodu. Tak takhle to, já vím, že je to černý scénář, ale takhle to všechno může dopadnout. A věřte mi, že to k tomu naprosto směřuje. A tito lidé budou potom vašimi chlebodárci, protože malí a střední podnikatelé úplně vyrušejí. A vy budete muset natáhnout ruku a jít k těm babišům, jít k těm primulům, kteří tady budou mít monopol na vakcíny a na všechno možné, jít k nadnárodním společnostem, který samozřejmě z nás udělají Bangladéš nebo Etiopii, co se týká výše platů už. Tak, jak nám dneska připadá nesmyslné, že v Indonésii někdo pracuje za $3 denně, tak to se vás tady může týkat během půl roku, roku a řeknou vám, OK, jestli se vám to nelíbí, jděte na dlažbu. Takže trošičku se proberte, vytáhněte ty hlavy z té prdele a přijďte se vyjádřit prostě na ty demonstrace, protože to jinak nejde. To jsou naši zaměstnanci, my je platíme ze svých daní. A oni nejsou ani schopní si
na půl roku zmrazit plat, anebo o třetinu v době nouzového stavu si ho snížit, aby ukázali solidaritu se svým národem. Takže jsou to normální šašci, vlastizráci, a ať je to opozice nebo vláda, tak všichni hrajou jenom na jedno. Jenom na tu svoji kapsu. Tak jim to prosím vás přestaňte žrát a přijďte jim ukázat, že nejsme ovce, že umíme i přemýšlet. A nehádejte se o to, jestli budete mít v neděli zavříno a budete mít o 8 hodin měsíčně, o 500 korun měsíčně mít na výplatách. Prosím vás, ne, tohle to teď opravdu není podstatný. Podstatný je ukázat vládě a ukázat těm našim mocipánům, že ještě umíme přemýšlet a že pokud s náma chtějí jednat jako s občanama své země, tak by měli trošičku vyslyšet i naše názory a ne jenom přikazovat a ještě říct, ty za to můžeš, ty seš ten hajzl, protože ty si včera neměl roušku, takže ty si nakazil 45 lidí kolem sebe a vy přitom budete tamhle ze psem 5 kilometrů někde okolo. Jo, takže trošičku přemýšlejte a třeba si spočítejte jenom základní tabulku, kolik je lidí nakažených, kolik se jich uzdravuje, kam se poděli ty rozdíly těch lidí mezi nakaženýma a potom uzdravenýma. I když, jak říkám, není na to lék, takže já pochybuji o tom, že někdo se uzdravil, že jo. Takže asi tak.